Vážení diváci, vítám vás u historicky prvního expresu v 11. roce Metrobusu. Ano, je to tak, teďka o víkendu jsme oslavili 10. narozeniny a pokud jste neviděli náš narozeninový stream, tak si ho můžete hned po skončení expresu pustit. Nicméně expres právě začíná. Středočeský kraj spolu s PIDem začali 1. května testovat nástup do autobusů všemi dveřmi, podobně jako tomu je v Praze. Přesněji, jde o linku 519 na Sedlčansku a 705 mezi Poděbrady a Čáslaví. V nasazovaných vozidlech budou po dobu přibližně 3 měsíců probíhat průzkumy, co se cestujících a jejich výběru jízdného týče. Jako výsledek se slibuje zejména zkrácení pobytů autobusů na zastávkách, kde vozidla nabírají vlivem množství lidí zpoždění. K vyhodnocení by pak mělo dojít ke konci léta. Společnost Rail Transport Styft vyjíždí již 3. rokem se svými zájezdovými vlaky. Svou sezónu začne o posledním květnovém víkendu zájezdem do Legolandu. Vlak přes noc dojede do bavorského Ginzburgu, kde se Legoland nachází. Další noc se vrací zpět do Čech. Stejný zájezd pak nabízí dvakrát během června. První týden v červenci pak nabízí 7denní vlakový kemping u Bodanského jezera. Součástí zájezdu jsou i jízdenky na tamní vlaky, lanovky, lodě nebo vstupy do muzeí a podobně. Dále mám nabídce zájezd do Hansaparku a k Baltskému moři. V srpnu má v plánu zájezd do Technického muzea ve Špíru, 4denní jesenický Chunder Express a další dva Legolandy. Na všech zájezdech je možné vybrat si mezi lůžkem, lehátkem nebo i VIP apartmánem. Praha 6 se dlouhodobě potýká se špatnou dopravní situací, což vedlo před 4 lety k vyhlášení stavu dopravní nouze. Dle zástupců městské části jsou problémem především dojíždějící řidiči ze Středočeského kraje, kteří se skrz Prahu 6 dostávají do centrálnějších částí Prahy a do tunelu městského okruhu. Vedení městské části plánuje zlepšení fungování autobusových pruhů, které nově nebudou končit před křižovatkami, ale autobusy jimi provedou, nebo zavedení světelných závor, díky kterým si může město určit, kde budou kolony aut stát. Nové buspruhy mají vzniknout v ulicích Karlovarské a Horoměřické. Stávající vyhrazené pruhy v ulicích Evropské a Podbabské budou nově platit non-stop a dojde k jejich prodloužení. V den našich 10. narozenin otevřel RegioJet svůj nový lounge v Praze na hlavním nádraží. Novinkou oproti stávajícímu salonku v Praze nebo Brně, kde byla jen káva, voda, noviny a Wi-Fi, je například automat na zmrzlinu, výrazně více prostoru nebo třeba klavír. Nový lounge, který se nachází u severního podchodu, navrhl RegioJetu Patrik Kotas, který je mimo jiné autorem vozu Astra. Praha i Středočeský kraj se dohodli na zdvojnásobení doby, na kterou uzavřou smlouvu na páteřní elektrické linky S. S touto 30-letou nabídkou na provoz od roku 2029 byly osloveny České dráhy, EBB, DB Regio, Polregio a Železniční společnost Slovensko. Zakázka v hodnotě několika desítek miliard korun nakonec láká České dráhy, Arrivu, RegioJet, EBB a ZSSK. Kraj by chtěl stihnout vypsání zakázky ještě před krajskými volbami. Po téměř 3 letech výluky projeli včera tramvaje mezi Libercem a Jabloncem nad Nisou. Rekonstrukce úseku mezi Vratislavicemi a Jabloncem nabrala zhruba roční zpoždění. Nově tramvaje jezdí po kolejích o standardním rozchodu 1435 mm. Na trať také vyjela historická pražská souprava tramvají Ringhofer, která byla do Liberce dočasně přesunuta kvůli rozšiřování muzea MHD ve Střešovicích. Jak jsme informovali na konci listopadu, městská část Praha 1 nainstalovala do historického centra značky zakazující vjezd vozidel v noci. Hned následně je ale pražský primátor nechal zneplatnit. Praha 1 teď dokončila některé formální úpravy a po uplynutí lhůt k odvolání by měla vyhláška začít platit v polovině tohoto roku, pokud tedy zase nezasáhne nějaký primátor. V rámci oslav výročí 50 let pražského metra vydal dopravní podnik geolokační hru Metro 50. V ní máte za úkol se dopravit na jednotlivé stanice metra a v každé odpovědět na otázku položenou v aplikaci. Po nazbírání požadovaného počtu bodů obdržíte na infocentru dopravního podniku drobný dárek. V pondělí se na 2 měsíce uzavřela trať kolem Masarykova nádraží, která rozházala takřka celou tramvajovou síť. Úpravou trasy prošlo 14 tramvajových linek, 5 autobusových a zřízené byly rovnou 3 výlukové linky. Kromě toho je kvůli prodloužení uzavřena i trať na Pankrác s přilehlou křižovatkou, kvůli níž se linka 19 na nějakou dobu ukáže v jednosměrných vozech a z linky 188 zmizely kloubové vozy. V
kraji poté kromě nesčetného množství vlakových výluk zmíním uzavírky ve Štěchovicích a Krhanicích a s nimi související posílení vlakové linky S8. To bylo z dnešního Expressu vše. Vy se můžete v nejbližších dnech a týdnech těšit na nějaké pro nás už tradiční série, či nějaké úplně nové série, nebo třeba na možnost objednat si tričko s motivy Metrobusu. A za 14 dní i na další Express. Ahoj!